ale taky hlapte to v boxe. A máme je na trati. Kdo půjde do vedení? Vypadalo to chvíli na šestku. Avatar nyní ale už jednička. Chester následovaný Perzen. Na třetí pozici tam pracuje s pětkou Estienne. Chester, Perzeus, Estienne. A na čtvrtou pozici se propracovala trojka. To je tým. Stále Chester, Perzeus, už na třetí pozici odsunul na čtvrtou Estienne. Na chvíli to bude zřejmě poměrně těsné mezi Kingem a Perzeem.